Tyjo, co by mohlo fungovat? Co by mohlo fungovat na ty holky? To, co bych asi neměl dělat? Já už jsem z toho zoufalý. Tyjo, poradí mi někdo? Zdravím vás, chlapi, já vám poradím. Takže pánové, v dnešním videu si budeme povídat, čím vyloženě odradíte holky od sebe. Takže nikam neodcházejte, vydržte do konce, no a mě nezbývá než říct, jdeme na to. Takže pánové, čím odradíte vždycky holku? Platí to u 99% holek. Samozřejmě, že se najdou výjimky, ale věřte mi, že 99% holek to nemá rádo. Takže jako první sem patří vzhled. Je důležitý, aby se chlap o sebe staral, aby měl vyželené oblečení, aby měl čisté oblečení a hlavně, aby nezapáchal, aby mu nezapáchalo z úst, aby nezapáchal potem. Jo, je to dobrý. Za druhý sem patří vulgarita a agresivita. Ženy nemají rády, když chlapi mluví neustále vulgárně, když je to samý, hele vole, ty krávo, ty vole. Ne, není to atraktivní. Dále nemají rádi agresivitu, když jste agresivní vůči ženám, když se vám něco nedaří, že ji nuceně taháte někam a chcete ji tam dotáhnout. Nebo jste vyloženě agresátor, to ženy nemají rády. Za třetí sem patří extrémní chlubení. Když se něčím extrémně chlubíte, ale já mám tuhle tu káru, pojď, já tě svezu v tyhle tý káře, v takovýhle káře si ještě nejela, ta je úplně hustá. Nebo budete říkat, tyjo, já už jsem měl ženských, ty, já nemám se ženskýma problémy. Nebo budete říkat, já mám spoustu kamarádů, hafo kamarádů, jo, já mám kámošů, habakuk. Nebo budete říkat, hele, já jsem zachránil jednou koťátko, víš? A úplně jsem ho zachránil, bylo zmoklý, vytáhlo jsem ho z vody a já jsem ten king, já jsem ho zachránil. Ne, chlubení ne. Něco jiného je, kdybyste vyprávili příběh, když jste opravdu někomu pomohli a třeba to koťátko zachránili. Ale zabarvili byste to. Ženy mají rádi příběhy a emoce. Ženy jsou totiž strašně emoční stvoření. A to je rozdíl. Za čtvrtý, ženy nemají rády posměchy. Když se jim smějete, když na ně ukazujete, jo, šeptáte si s kamarádem, oni se to berou víc osobně než my muži. Nebo se jí posmíváte a budete jí říkat, hele, nemáš trošku jako větší zadek dneska? Nebo jako nemáš větší stehna? Nebo nemáš moc toho make-upu? Ne, nedělejte to, pánové. Tímhle také odpudíte ženu. Za páté, ženy nemají rády, když se jich extrémně dotýkáte. Úplně je ošaháváte, jste oplzlí, úplně je ošmatáváte, kde to jde. Ne, samozřejmě, já vám říkám, dotýkat se, ale zkuste to přirozeně. Podívat se na prstýnek, na hodinky, dát třeba holce smítko pryč nebo nějakou niťku pryč. Tohle to jsou přirozené doteky, ale ne takový ty chlípný, uchylný doteky, ty vynechejte. Za šesté, že máte něco naučeného a mluvíte jako kolovrátek. To také ženy nemají rády a odpuzuje to. Tím myslím, že přijdete za ženou a řeknete, hele, ahoj, já jsem David, já jsem tě viděl a tohle bych jsem ti chtěl říct, nedělám to běžně, ale chci ti to říct. Ne, ta žena pozná, že to máte naučené. Snažte se improvizovat. Improvizujte. Využívejte toho přítomného okamžiku, protože pak vaše konverzace bude daleko přirozenější. No a jako poslední, pánové, za sedmé. Kupování si ženy. Pozvete ji na drink, koupíte jí dáreček, koupíte jí kytku, zaplatíte večeři. Ne. Veškerá přemíra škodí. Žena toho může využívat. Zároveň jsou určité ženy, samozřejmě víte, o kterých mluvím, který toho rády využijou. Ale ostatní ženy, které to mají v hlavě trošku v pořádku a přemýšlí, nebudou chtít, abyste za ně všechno platili a takzvaně se je vydržovali. Takže pánové, tohle bylo 7 věcí, které ženy opravdu nesnáší na mužích. No a kdybyste chtěli daleko více probrat tyhle věci do hloubky, tak mi dovolte, abych vás pozval na bootcamp Králem ženských srdcí. Odkaz vám nechávám tady ve videu a taky dole pod videem, kde to budeme probírat daleko víc do hloubky. Budeme tam probírat mužskou a ženskou psychologii, mužskou a ženskou polaritu, co se ženám líbí, co se ženám nelíbí, jaký jsou vlastnosti pravého muže, co by chlap naopak neměl dělat, co by měl dělat a jak by měl neustále růst. Pánové, špatná zpráva je ta, že je tam jedno poslední místo, takže neváhejte a ten nejrychlejší zkrátka vyhrává a může přijít na nabitou akci. Takže pokud se vám video líbí,
líbilo, dejte like, sdílejte tohle video, podělte se v komentářích, jestli znáte vy něco, co třeba ještě odpuzuje ženy. No já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně, užívejte života a hlavně žen. Čau.